Dobrý den, vítejte v autorizovaném servisu Mercedes-Benz Auto Jihlava. Mé jméno je Matěj Misař a dnes si jdeme otestovat tady toho žlutého ďábla. Jedná se o Mercedes-Benz A35 AMG, tedy taky nejlevnějšího člena rodiny AMG. Rozhodně se ale nenechte tímto zmást, protože tento člen si nosí i punc nejlepší poměr výkon cena. Tady mám klíčky, jdeme ho otestovat. Dámy a pánové, a jsme tady. Já myslím, že tady tohleto Ačko je přesným důkazem, že Mercedesový Ačka už dávno nejsou jenom ty nákupní tašky pro manželky. A to v žádném případě, pokud se zvlášť jedná o specifikaci AMG, v jaké právě teď sedím. Mimo jiné, stačí, když si přímo sednete tady za volant. Už jenom na volantu máte tolik věcí, se kterými si můžete hrát. Od samozřejmě adaptivního tempomatu po různé další vychytávky, jako je limiter, můžete si tady ovládat hlasitost, hlasové ovládání a spoustu dalších věcí. Já myslím, že bychom tady byli minimálně 20 minut, kdybych o tom mluvil. Každopádně, co vás rozhodně zaujme ve chvíli, když se tady posadíte? Jednak je to strašně pohodlný, ale hlavně ty dvě obrovské obrazovky před váma. Nejenom, že si můžete nastavit jakýkoliv mód obrazovky chcete, ale právě tady tato pravá obrazovka je plně dotykově ovladatelná. Můžete si tady ve voze nastavit opravdu všechno. Dámy, pokud chcete mít růžové podsvícení, můžete mít růžové podsvícení. Pánové, pokud chcete mít modré, můžete mít modré. No a teď samozřejmě ta důležitá věc. Můžete si zvolit, jaký styl jízdy jen chcete. Zvlášť tady. AMGčka. Máme jich tady několik, máme na výběr individuální, komfort, sport a samozřejmě sport plus. Sorry, nebudu troškařit. Matěji, uklidni se. Nebudu si hrát na to, že jsem nějaký obrovský znalec vozů a zvláště vozů Mercedes, to není pravda. Na druhou stranu, vozy Mercedes jezdím už poměrně dlouho a moc rád. A čím dál tím novější verze, které jsou, tím raději jimi jezdím. A není se čemu divit. Pane bože, kdybych já věděl, že tady tohleto Ačko existuje. A zvlášť tady takhle v AMGčku. Stačí, když trošičku polechtáte plyn a tady tahle ta ohnivá židle vám přesně ukáže, zač je toho loket. Navíc perfektně drží na silnici. Mimo jiné, věděli jste, že tohleto je nejvýkonnější čtyřválec na světě. My jsme před pár týdny testovali maximální rychlost tady tohletoho žlutého ďábla na letišti. Samozřejmě na uzavřené silnici. V papírech má napsáno 250 km/h. Papíry nelhaly. A pro fajnšmejkry, když si připlatíte za AMG Driver's Packet, tak to dá ještě o 20 více. O 20 více. 270 km/h. Absolutně neuvěřitelná věc. Ne, že byste ji využili klasicky na silnici, ale co si budeme povídat, to vědomí, že ať už se postavíte vedle kohokoliv na křižovatce, dáte si Sport Plus, třeba právě teď na tomto AMG volantu, podíváte se doprava a ten, který byl vedle vás, vám uvidí maximálně zadek, to stojí za to. Abych to shrnul, jízda je báječná, odpich ještě lepší, akcelerace, na tu si musíte dávat pozor a popravdě je to krásný auto. Myslím si, že si s tím vyhrajou jak dámy, tak i pánové. Co bych tomu řekl dál? Užívejte si tuhletu jízdu. Já si ji užiju taky. Mimochodem, jedna z neuvěřitelných věcí, která vás na tomto autě automaticky zaujme, je, když si to předáte do Sport Plus režimu, jak to krásně bublá, jak to bublá! A málem bych zapomněl na jednu velmi důležitou věc. Má to hlasové ovládání a musím říct, že tento vůz má opravdu takové hlasové ovládání, že onen hlas pro vás udělá cokoliv. Mercedesy? Co chcete udělat? Uvař mi kávu, prosím. Bude to kapučíno, dvakrát překapávané, bez cukru. Jo, to jsem asi prozradil, že nepiju úplně pánskou kávu, že jo? Jak prosím? A nedívím se, že mi momentálně nerozumí. Jízda v Ačku, zvlášť v tomto AMG provedení, je perfektní. To byla jízda a vy si ho mimochodem můžete vyzkoušet taky. Právě tady, v autorizovaném servisu Mercedes-Benz Auto Jihlava. A nebo víte co? Rovnou skočte na www.mercedesvysočina.cz, protože tohletoho krasavce a samozřejmě mnoho dalších si tam můžete nakonfigurovat, jak jen potřebujete. Tak při další recenzi. Ahoj.